Já vám přeji krásný den u dnešního vysílání, kterému jsem dala název Smyčka zpětné vazby a ne tři typy, jak z toho ven. Já počkám, až se připojíte, až mi dáte zpětnou vazbu, že naše spojení funguje, že mě dobře slyšíte, že mě dobře vidíte. A poté bychom si popovídali o tématu, které mi přijde velmi aktuální, velmi ožehavé a velmi prostě palčivé mezi lidmi. Víte, já velmi často vidím ve svém okolí lidi, kteří se něčím trápí. Neustále se kritizují, neustále na sobě hledají nějaké chyby. Neustále se masírují tím, co kdy udělali nebo co kdy neudělali. Zkrátka neustále a stále pořád dokola. Omílají to, co na nich není dobré, to, co se jim nepovedlo, to, co nějakým způsobem zaspali, to, co se jim tak úplně nevydařilo podle jejich představ a tak dále a tak dále. A ono ve chvíli, kdy na vás k tomu všemu útočí ještě sociální sítě, ve chvíli, kdy vnímáte prostě, že zvnějšku chodí věci, které vás nutí se nějakým způsobem porovnávat, nebo které vás nutí, abyste porovnávali to, co jste kdy udělali anebo neudělali, tak je to velmi těžké. Je to opravdu velmi těžké a velmi složité. A to dnešní vysílání by vám mělo pomoct v tom, abyste se z tohoto koloběhu, z této neprospěšné smyčky, která vaše životy ničí místo, aby je nějakým způsobem navedla do té tvořivé části, tak abyste se z ní dostali, abyste z ní dokázali zkrátka vyskočit. Víte, dokonalost jako taková není lidské bytí. Nemá s lidským bytím a s naším životem tady v pozemské materii vůbec nic společného. My často ulpíváme na nějaké představě dokonalosti toho, jak bychom měli vypadat, jak bychom měli před ostatními jednat, jak bychom měli studovat, jak bychom měli pracovat. A neustále se držíme v takových těch hranicích té pseudodokonalosti, která na nás útočí ze všech stran. Já bych vám chtěla říct, že mezi mými klienty je spousta influencerů, spousta blogerů. A chtěla bych vám opravdu a otevřeně předat zprávu, že vesměs, stejně jako my a stejně jako jiní lidé, bývají velmi často oběti vlastní přetvářky. A pokud vy někoho sledujete, pokud se s ním identifikujete, pokud vnímáte, že s tím člověkem navazujete určitou energetickou linku, to znamená, že jste s ním ve spojení mentálním, protože třeba každý den kliknete na jeho Instagram, kliknete na jeho Facebook, kliknete na jeho jinou síť, to je jedno. Položte si prosím vás otázku, jaký máte pocit, když z té stránky anebo z toho projektu odcházíte. Protože pokud ve vás ta jeho představa té dokonalosti, kterou on může vytvářet, aniž by žil, protože nic takového není, aniž by přiznal vlastní pochybnosti, vlastní pochybení, vlastní nějaké zkušenosti, které pramenily z toho, že se mu něco nepovedlo a tak dále. Pokud na vás útočí taková ta pseudodokonalost, tak vy můžete tu stránku zavřít, nebo ten Instagram zavřít a cítit se strašně, cítit se na draka a můžete velmi rychle v sobě posilovat pocit vlastní nedostatečnosti. A pokud se toto děje, tak opravdu popřemýšlejte o tom, proč se to děje, proč máte potřebu tam chodit a dneska si hlavně řekneme, jak se z těchto pocitů dostat. Víte, takový člověk, který o sobě vytváří nějaký falešný obraz, a těch je opravdu na sociálních sítích spousta, tak řeší dvě věci. On nežije dokonalý život. A dokonalý život jako takový, co my si všichni pod pojmem dokonalost představujeme, zkrátka neexistuje. Myslím tím život, kde nemusíte
nic řešit, kde nemáte emoční výkyv, ani třeba nějaký slabej, kde nemáte špatný pocit, kde se nesetkáte se špatnou nebo neprospěšnou situací. Takový život neexistuje, protože všechny tyto situace a všechny tyto chvíle nás mají posunout k tomu uvědomění a vlastně nám dávají zkušenost a ukazují nám směr, kudy chceme jít a kudy nechceme jít. A pokud má někdo pocit, že vytváří takovej ten pseudo dokonalý obraz a že to je pro lidi inspirací anebo motivací, tak není. Může to být velmi silnou destrukcí. Protože pokud vy se ztotožníte s něčím, co neexistuje a přijmete to za tu vaši realitu, tak se můžete opravdu cítit každý den hůř a hůř. A víte, co je paradox? Že ten člověk na druhé straně, který ten dokonalý obraz o sobě vytváří, se cítí špatně taky. Už ze dvou důvodů. On má totiž pocit ve svých očích, že selhal dvakrát. Za prvý, to první jeho selhání je o tom, že on velmi dobře ví, že ten dokonalý život, který ukazuje navenek, sám nemá. Nebo ho nemá pořád. A to druhý selhání, nebo taková ta druhá pochybnost, kterou on potom sám v sobě kultivuje, je o tom, že ví, že neumí pracovat s těmi negativními, neprospěšnými pocity a udržet si nad tím vším takový ten statický dokonalý nadhled. To znamená, že takový člověk vám vlastně ukazuje nějaký dokonalý život a je to něco jako jeviště před oponou. A když zatáhne tu oponu, tak on stojí za tou oponou a vlastně vnímá, že to není úplně fajn, protože on ten dokonalý život nemá. A on nepřemýšlí o tom, že to je v pořádku, že ho dokonalý nemá. A že by bylo fajn, kdyby to s vámi sdílel. Kdyby s vámi sdílel tu cestu, to, že má nějaký karambol, to, že zase vstal a šel dál a vstal a šel dál. Ne. On se peskuje ještě za to, že neumí pracovat právě s těmi svými pocity tak, aby ho dokonalý měl, aby měl ten dokonalý nadhled. A pak se dostává do takové neprospěšné smyčky, a pak právě tito lidé vyhledávají pomoc terapeutů, vyhledávají pomoc psychologů a vyhledávají zkrátka pomoc koučů, někdo i psychiatra, pokud upadne do depresivních stavů, s kterými si neví rady a tak dále. Co tím chci říct? Já bych tím chtěla říct, že vesměs, když něco sledujete, když vás něco ovlivňuje, tak by bylo fajn, kdybyste se opravdu koncentrovali na to, jestli je ten příběh reálný. Jestli se v něm dozvíte i o tom, že ten člověk několikrát v životě upadl. Jestli se v něm dozvíte, jak potom stal, jestli vás to inspiruje. Třeba ten okamžik, kdy se ten člověk z té země zase zvedl. A nebo jestli je to jenom o tom, že konzumujete obsah, kde je všechno happy, kde je všechno krásný, kde je všechno dokonalý, kde je všechno pořád na svém vlastním místě a ve vás to probouzí pocit prázdnoty a toho, že vlastně vy to nemáte a začnete cítit třeba i zášť, závist, přestanete se mít kvůli tomu rádi a nedovedete třeba úplně tak dobře vydetekovat, odkud to vlastně pramení. Víte, čím víc se chceme cítit lépe právě teď, čím víc se chcete cítit lépe, tím víc vlastně ukazujete na to, že se cítíte špatně. Zamyslete se nad tím. Čím víc se chceme cítit lépe, tím víc ukazujeme na to, jak se právě teď cítíme špatně. Je to velká pravda, protože ve chvíli, kdy my umíme přijmout ten přítomný okamžik, ve chvíli, kdy my umíme žít tady a teď, ve chvíli, kdy umíme přijmout i negativní aspekty, jako aspekty, které potřebujeme, aby jsme mohli na té cestě jít dál a koukáme se na ně ne z pohledu toho, že jsou negativní, ale z pohledu toho, co nám dali nebo co nám dávají, jaké uvědomění, jaké odpovědi, tak se můžeme cítit, dá se říct, relativně dobře v každé životní situaci, která nám přijde do cesty. A pokud to dokážeme, tak máme napůl vyhráno. Víte, když dáváme pozornost věcem, situacím a lidem, které nás trápí, například když nás někdo pomlouvá nebo když o nás někdo zle něco napíše,
stahujeme pozornost ke komentářům na své sociální sítě, stahujeme pozornost na to, co o nás řekla sousedka nebo co o nás vypráví kolegyně v práci, tak nejenom, že škodíme sami sobě, ale zároveň o sobě říkáme jednu velmi důležitou věc, že nemáte opravdu žádnou důležitou věc ve vašem životě na práci. A to je uvědomění a otázka pro vás. A je to takový první tip, co důležitého ve vašem životě byste mohli změnit. Na co byste mohli tu vaši pozornost upnout? Za čím byste mohli jít? Druhá věc, která je velmi důležitá, máte-li neustále nutkání babrat se v tom, co kdo o vás řekl, co kdo o vás napsal, tak prostě je to uvědomění, že ve vašem životě teď není nic důležitějšího a bylo by možná fajn se zastavit a najít opravdu smysluplnější hodnoty. To znamená položit si otázku, o čem ten váš život právě teď je. Opravdu je o tom, že vás někdo nemá rád, nebo o tom, že někdo vám škodí, že vás pomlouvá, že vám něco ošklivýho napsal. A nebo všechny tyto aspekty a věci ukazují k těm lidem, kteří je vypouštějí a vy je přijímáte jenom proto, protože nejste schopni dát dohromady vlastní sebehodnotu, najít smysluplnější cíl a jít za ním. Někdy to uvědomění bolí, někdy je to nepříjemný, někdy se nám do toho nechce, ale vezměte si tužku a papír a napište si, jaké smysluplné hodnoty vy ve vašem životě nyní máte, na které upínáte pozornost. Co kultivujete? Jestli kultivujete to špatné, anebo jestli opravdu jste se vydali za kultivací toho prospěšného myšlení a toho dobrého. Chtěla bych říct jednu věc, která mi opravdu přijde velmi blízká. Víte, ony existují stovky, tisíce způsobů, jak můžete zabíjet čas. Můžete ho zabíjet všim možným. Můžete brouzdat po sítích a můžete se utápět v sebelítosti. A v tom, že vás někdo nechce a někdo vás nemá rád a někdo vám nezavolal. A v tom, že se vám něco nepovedlo a že šéf řekl něco takového, že to vypadá, že vás propustí. A můžete se babrat v lecčems. A můžete opravdu čas zabíjet stovkami způsobů. Ale nenajdete ani jeden způsob ve vašem životě, kterým byste mohli čas oživit. A myslete na to, protože ve chvíli, kdy vy se otočíte směrem zpátky, tak zjistíte, že čas je opravdu nejdražší komodita. A že každá ta chvíle, kterou věnujete neprospěšnému uvažování, kterou věnujete tomu, že kultivujete v sobě to, že se nemáte rádi, že se neumíte přijmout, že se za něco neustále peskujete, protože ve vaší minulosti jste něco pokazili. Zkuste to zastavit, zkuste se na to vykašlat a přijmout se právě takový, jací jste. Pokud byste dokázali na té vaší cestě udělat jenom dvě věci, a to přestat se kritizovat za všechno, co se kdy stalo, a kromě toho, že se přestanete kritizovat, přestat si škodit tím, že se budete babrat v negativních myšlenkách, pokud byste dokázali realizovat pouze tyto dvě věci, tak se váš život během pár týdnů od základu změní. Já pevně věřím, že se nad tím zamyslíte, že popřemýšlíte o tom, že to má smysl, že to má obrovský smysl a že by bylo fajn, pokud jste se dostali do bodu, kde opravdu máte pocit, že váš život je utrpení, se zastavit a podívat se na to, že zřejmě to, co jste doteď dělali a to, co jste pořád opakovali, to znamená, přemýšleli jste o tom, uvažovali jste nad tím, chtěli jste to vyřešit, zřejmě to nefunguje, protože to pořád ve vašem životě máte. A bylo by fajn začít teda zkusit dělat něco nového, něco, co funguje. A já pevně věřím, že vám k tomu budu nápomocná, jak tady v projektu Detoxikuj život, tak i ve skupině Bohatství života. Já vám po ukončení tohoto živého přenosu dám k záznamu dva linky,
Budu ráda, když se na ně podíváte, protože věřím, že budou mít pro vás hodnotu a posunou vás na té vaší cestě dál. Do komentářů dolů mi prosím napište témata, která vás zajímají. Napište mi to, co je pro vás nejtěžší na této cestě. To, s čím potřebujete pomoct. A já na to budu určitě velmi brzy reagovat. Těším se na vás při dalším vysílání. Mějte se krásně.